Ahoj, lidé dobří. Tak minulé jsme skončili kapitolou Josef se dává poznat. A pokračujeme. Dítě v košíku. Jákobovi, Izraelovi a jeho rodině se v nové vlasti dařilo dobře a nevrátili se do své původní vlasti ani po uplynutí neúrodných let. Jejich rod se rozmnožil a byl tak velký, že zaplnil celou egyptskou zemi. Po smrti Josefa a jeho bratrů však už neměli Izraelci oporu, protože i starý faraon, který si Josefa vážil, zemřel. Na trůn nastoupil nový vládce a ten se velmi obával převahy mocného a početného národa Izraelců nad Egypťany a proto vydal příkazy, podle nichž měli Izraelci vykonávat ty nejtěžší práce. Stali se z nich otroci. Dozorci s nimi zacházeli tvrdě a nelidsky. Ale i za těchto podmínek izraelský národ rostl a mohutněl. Proto faraon přikázal všechny hebrejské novorozence mužského rodu ihned usmrtit. Právo na život měla jenom děvčátka. Hebrejky proto rodili bez porodních bab, aby uchránili své syny. Jedné takové ženě se podařilo zachovat svého syna při životě 3 měsíce, ale déle už to nemohla ukrývat a tak pro něho připravila košík, vytřela ho smolou, položila do něho malého chlapečka a zanechala v rákosí na břehu Nilu. Její dcera však vyčkávala opodál, co se s ním stane. Dítě je zachráněno. Chlapec v košíku byl potomkem Abraháma a Izáka a jeho rodina žila podle božích zákonů. Bůh bděl nad jejich životy a také tentokrát vyslyšel modlitby matky záchranu dítěte. Právě tam, kde matka chlapečka zanechala, se chodívala se svými společnicemi koupat faraonova dcera. Zatímco se ostatní dívky procházely po břehu, ona zahlédla v rákosí košík. Když ho otevřela, našla v něm plačícího chlapce. Hned se dovtípila, že je to hebrejský chlapec, ale bylo jí ho líto. Tehdy k ní přistoupila jedna sestra a zeptala se. Mám jít a zavolat kojnou z hebrejských žen, aby ti dítě odkojila? A princezna jí odpověděla, jdi. Když se vrátila se svou matkou, faraonova dcera jí přikázala. Vezmi chlapce a odkoj mi ho a já ti zaplatím. A tak se dítě na krátký čas dostalo zpět do své rodiny. Matka ho už nemusela skrývat, vždyť chlapce chránila sama faraonova dcera. Mojžíš se zastává svého lidu. Když matka přestala svého syna kojit, přivedla ho podle dohody faraonově dceři.
Ta ho přijala za svého syna a dala mu jméno Mojžíš. To znamená vytažený. Se slovy, vždyť jsem ho vytáhla z vody. Mojžíš rostl a už chodil i do města. Viděl, jak na různých místech pracují Izraelci a egyptští dozorci s nimi jednají krutě. Čím dál tím víc si uvědomoval, jakou Egypťané páchají na Izraelcích nespravedlnost. Jednou si zase vyšel na procházku a viděl, jak Egypťan ubíjí Hebrejce, jednoho z jeho lidu. Toho tak rozhořilo, že se rozhlédl kolem sebe a když nikoho neviděl, ubil Egypťana a zahrabal ho do písku. Druhého dne šel znovu na procházku a spatřil, jak se mezi sebou bijí dva Izraelci. Zavolal na toho, o kterém si myslel, že je útočník. Proč biješ svého bližního? Chceš ho zabít? On mu odsekl. Kdo tě ustanovil soudcem nad námi? Chceš mě snad zavraždit, jako si zavraždil toho Egypťana? Mojžíš se polekal. Vždyť když to vědí tito dva otroci, určitě se to brzy dozví i sám faraon. Rozhodl se, že nebude čekat a ještě týž den utekl do midianské země. Tím pro dnešek skončíme a příště budeme číst o hořícím keři.